Ve správný čas sledujete tu správnou internetovou televizi, která vám přináší aktuální zprávy z Karlovarského kraje, toho nejkrásnějšího kraje v České republice. Vaším hostitelem je Míra Všetečka, no a mým hostem, jak už vidíte, je paní Lenka Dvořáková, starostka obce Hazlov. Dobrý den. Dobrý den. Ještě než se dozvíte, co se děje v obci Hazlov, tak musím zmínit naše partnery a našimi partnery jsou firma Petainer, dále je to firma Abidos, firma Iron Shield Bezpečnost pro všechny, železářství Vojík a také Vltava Labe Media, vždy aktuální zprávy pro vás s deníkem. Paní starostko, dnes mám pro vás připravené, no možná trošku nepříjemné otázky, První otázka, která se bude točit kolem takového tématu, které je zmiňováno vždycky s příchodem jara a letních měsíců. A sice, dostali jsme podnět z vaší obce, jak je to u vás upraveno se sekáním trávy, případně řezáním dřeva ve volné dny. To znamená, s těmi volnými dny myslíme asi sobotu, neděli. Máte v obci nějak omezeno toto? Ne, my to v obci omezeno nemáme. Nemáte. To znamená, že vy nemáte vyhlášku. Nemáme vyhlášku. Na... Uvažujete o tom, že byste ji zřídili? Ne, vůbec neuvažujeme. A máme proto dva důvody. Ano. Jeden je, že spousta našich občanů do práce dojíždí a mnohdy dojíždí i na celý týden a vrací se pak pouze na sobotu a neděli a kdy jindy si teda potom mají ty práce udělat než o víkendu, mm -hmm. to za prvé. A za druhé zase, kdybychom udělali tu obecně závaznou vyhlášku, tak bychom museli taky nějakým způsobem zajistit její vymahatelnost. A protože my nemáme městskou policii, nemáme kdo by to vymahal, tak Komu by ti občané volali, že tam no, někdo... Vám, no, paní starost, právě. že byste chodila jako městský policajt a říkala, tak teď tedy sekat nesmíte. Jak vnímáte argumenty občanů, kteří říkají dobře, ale u nás třeba nevím, v těch okolních osadách sekáře vrtá v období, kdy lidé si třeba chtějí přispat. Je to podle vás podle nějaké aktuální formy ohledu plnosti? Je to asi Záleží to asi na každém tom člověku. Dohodu těch, dohodě do, těch sousedů. Na dohodě no. těch sousedů určitě by neměli ti lidé tyto činnosti schváli? hlučné vykonávat ano. brzy ráno anebo potom zase později večer. Teď večerno. si představte tu situaci. Sobota ráno, neděle ráno ležíte, zpěv ptáku a nenů. A já moc neležím sobotu a v neděli ráno. Já vstávám takhle kolem sedmé hodiny, takže... Dobrá, pro naše občany. V, v žádném případě obec Hazlov nechystá obecně závaznou vyhlášku Nechysta. o provozu těchto strojů v sobotu v neděli. Nechysta. Nechystáte. Tolik odpověď. Pojďme dál, paní starostko. Já se vás zeptám na další věc, která vlastně začala hýbat sociálními sítěmi. Objevil se článek v Chebském deníku a v tom deníku my píšeme o tom, nebo se píše o tom, že obec Hazlov získala dlažební kostky z Aše, které využije při opravách náměstí, nádherného náměstíčka, které chystáte, máte hotové studie, projekty, vlastně už se blíží realizace. Mohla byste nějakým způsobem přiblížit, za jakých okolností, protože samozřejmě víte, hnojník jménem sociální sítě vždycky si najde takové já nevím, zvláštní argumenty, že zatím muselo být nějaký šméčko, jak říkáme lidově. Za jakých okolností vy jste vlastně získali ty dlažební kostky? Tak my jsme požádali město až, jestli by nám neodprodal, neodprodalo potřebný počet dlažebních kostek, ano. těch ošlapaných, které vlastně v Aši rušili ty vlážděné silnice. Vozili to někam na depony a my jsme požádali, že bychom si to chtěli odkoupit. A zastupitelstvo nebo rada, teď nevím, myslím si, že zastupitelstvo tehdy Otcoukla, schválilo, um. že nám ty kostky darují. S tím, že my budeme propagovat město, až což činíme. Ano. A na naší elektronické úřední desce, kterou máme u obecního úřadu a která je hodně navštěvována i turisty, máme umístěný odkaz na ažsko jako takové. a Jsou tam vlastně všechny. Atraktivní cíle na Ašsku uhum. a všechno, co se tam vlastně zveřejní, tak je možné. Svoje i u nás. sliby tedy plníte. Svoje sliby plním. Co říkáte tomu, ještě jsem zase lechl takové zvláštní poznámky o tom, že část kostek se ztratila kde si a tak dále. Ne, čávě, Máte je zabezpečené? Máme je zabezpečené, máme uhum. je uložené za plotem, takže není možné, aby se ztratili. Je pravda, že mě občas někdo požádá, jestli bychom jim neodprodali. Ty kostky, ale to my striktně odmítáme. Nikomu jsme nic neprodali, nedarovali, nevěnovali. Čekáme na tu realizaci a doufáme, že začneme příští jaro. Mm -hmm. Tady vidí naši diváci vlastně to ukázku, je ukázku jak, to, jak, to jak, to, jak to bude vypadat. Já si myslím, že to je to krásné. To je prostor u vašeho kostela. Paní starostko, já vám děkuji za striktní a jednoznačné odpovědi. Teď se s naším tématem přesuneme k příjemnějším věcem a já bych chtěl velmi pochválit vaše rybáře. Vy máte vlastně spolek rybářů akční u vás v obci a rybáři u vás spravují rybníky. Vy jste se už k tomu v našem pořadu vyjadřovala. Jak vnímáte to, že oni jsou schopni rybáři udělat svůj tradiční den rybářů a dětí u rybníka? U jakého rybníka to je? Je to teda u Starého koupaliště. Mm -hmm. uh, rybáři ten dětský den dělají každý rok, co já si pamatuju zpátky uh, hodně dlouho, po každé mm -hmm. a každý rok je to moc hezká akce, hodně navštěvovaná, uh, nejenom, že teda ty děti si mohou ulovit

Tak potom taky dostanou odměnu. Uhum. Vnímáte to jako určitý způsob, jak udržet tradici rybářů? V Určitě v obci? Je to jedním ze způsobů, jak ty děti přivést k tomu rybářství. Rybáři také vedou dětský kroužek. Bohužel těch dětí momentálně moc nemají a doufám, že se to zlepší i třeba díky této akci. Musíme říct, teda, že ta akce proběhla celkem dvakrát letos, uhum. protože první termín přímo na den dětí prvního 6 nebylo hezké počasí, pršelo, přesto přišlo asi 20 odvážných dětí a, a chytali ryby, dokonce chytli uh, asi 58 cm dlouhého amura. Oh, to a to by dítě, jo? No tak samozřejmě asi mu pomohl nějaký rodič, oni ty děti tam většinou nejsou sami, ale jsou tam s rodiči. Ale protože ti rybáři, jak jsem říkala, mají hodně hezkých cen a spousta cených zbylo, protože těch dětí nepřišlo tolik, kolik očekávali, tak se rozhodli uspořádat ten dětský den ještě jednou týden na to. Mm -hmm a to přišlo asi celkem 40 dětí. Jak dokazuje fotografie, kterou jsme už ukázali a ještě jednou ukážeme, tak to vypadá, že v obci Hazlov je postaráno o Petrůvcech. Myslíte si, že je důležité pro každou obec město mít tyto složky, jak se jim říká, tyto spolky na svém to území? Určitě, konkrétně třeba o ty rybáře, tak oni se starají o ty rybníky, udržují je, zajiští vlastně tu, tu jakoby hlídku na těch rybnících, protože je podle manipulačního řádu potřeba s tím rybníky nějakým způsobem hospodařit a hlídat je, tak to zajišťují ti rybáři, takže my jsme rádi, že je v obci máme. <laughs> Zeptám se trošku všetečkovsky. Vy jste někdy chytala ryby? Chytala jsem, chodila jsem na ryby s tátou. Opravdu a líbilo se vám to nebo ne? Líbilo se mi to, jako holce se mi to moc líbilo. I jsme jezdívali tenkrát na Skalku vždycky, třeba na víkend nebo i na týden pod stan, a chytali jsme tam ryby. Proč nerybaříte dál? No, protože teď mi to přijde tak trošku jako ztráta času. <laughs> A říkám si, že za tu dobu a já koukat. udělám spoustu práce doma nebo na zahradě. Vy jste tenhle typ, jako takový ten workoholik, jako to musí kmitat. To jo. To kmitat no. Rybáři tvrdí, že sedět u vody je nejkras, nejkrásnější okamžik. Co vám na rybářích vadí? Já teď řeknu něco, co vadí mě. Já jsem se znovu přesvědčil u jednoho rybníka, kam se chodím pravidelně ráno brzo koupat, že zase někdo zaprasil, pardon, ten výraz zaprasil. Břeh a oni tam nechají zátky od piva, a plechovky. Možná to nedělají rybáři, já jim nechci křivit, ale, ale kdo by chodil tak daleko? Ale většinou to rybáři nedělají. Naopak v Hazlově jo. vlastně uspořádali rybáři hmm. i úklid a pravidelně uklízí kolem těch rybníků právě po těch návštěvnících. Oni se tam třeba lidé chodí, nemusí se chodit koupat, ale chodí se tam slunit nebo si tam sednou, něco si tam dají a už to neodnesou. A už to neodnesou. Hmm. Tímto oslabujeme všechny pořádku milovné rybáře a paní starostko, já vám děkuji za odpověď, ale ještě nekončíme pro dnešní den, protože vy jako obec chystáte zájezd, o kterém jsme už mluvili a mě to nedá. Já se vás zeptám, vy jste před časem, před 14 dny říkala, že byste chtěli naplnit autobus na slavnosti pětilisté růže do Českého Krumlova. Jak se vám to zdařilo? Tak autobus plný teda nemáme. Tímto ještě zvu případné zájemce, kteří by s námi chtěli jet do Krumlova tuto sobotu, 22. června, je možné, pokud bychom se domluvili, že by byli lidé ochotní jet a třeba by nastoupili jinde než v Hazlově, třeba v Chebu nebo ve Františkových lázních, tak ať se ozvou, určitě bychom je vzali sebou a zajeli, by i na, zajeli bychom i na tato místa. To znamená, že vy Hazlovští nebudete vohrnovat nos nad ažskými no, františkolázeňskými. víte, že vždycky vládla odvěká mezi Hazlovskými a Lipskými, tam mluvím o obci Libá, platí to pořád? Já si myslím, že dneska už to neplatí. Už to není, jo? Dneska už to neplatí, ale když jsme chodili do školy jako děti, tak to jsme byli my a Libáci, ano. ano, ano. Ale teď jsme rádi, když přijdou a my se i třeba s Libou vzájemně navštěvujeme na těch našich akcích, takže hmm, Libáci chodí k nám a my zase chodíme k ním. To znamená, že Hazlovští uvítají klidně i Libácké nebo Lipské na slavnosti pěti růže na, té, na tom zájezdu, který se koná, to při Pomínáme 22.6.2024. Paní starostko, vyjedete? Já jedu, já jedu už v pátek. Vy jedete dřív, vy nepojedete autobusem. Já nepojedu autobusem, já mám za sebe náhradu, velitel zájezdu, bude někdo jiný. To bude paní učitelka Ilona Kindlová. A Ivana, já, no učitel... to je skvělá velitelka. Jo, to je skvělá bude, velitelka. Se, bude se v autobuse zpívat s kytarou nebo... No. No, navrhnu to, navrhnu to, je možný, že možná, Ono že by ano. se to v autu se mohlo zvrhnout v krutej mejdan u kytary teda. To by taky mohlo, no. Tak, tak já doufám, že, že dorazí v pořádku v hmm? sobotu, my tam na ně budeme čekat, my, Buriánkovi a Lehocký, na ně budeme čekat už a provedeme je tam, ukážeme jim, kam je to nejlepší zajít, co je čeká, co je nejlepší vidět, aby měli vlastně nejlepší zážitek z toho mm -hmm. Krumova. Kolik těch míst zbývá pro informace? Zbývá nám určitě 20 míst. 20 míst zbývá, tak vy, kteří máte zájem se zajet podívat na slavnosti pětilisté růže. Máte šanci 22.6.2024 s hazlovskými si zajet přímo na tento zájezd. Dokdy, ještě poslední otázka, dokdy vás? mají oslovit. Dnes máme 17.6., to už je teda na dosah, tak dokdy mohou? Určitě teda mohli by ještě do pátku. Do pátku, ještě to do pátku. znamená do toho 21. Do 21. se přihlásit. Jsou nějaké podmínky přihlášení? Ne, podmínky jsou prachy? žádné. Teď už to bude tak, že protože vstupenky do Krumlova už si budou muset koupit sami na místě, mm -hmm. tak nám bude stačit, když přijdou nebo nám zavolají, že by chtěli nastoupit tam a tam, my tam teda přijedeme a vybereme jdeme to jízdné po cestě. Tak tedy neváhejte a další informace jste získali s internetovou televizí mvtv.cz. Tam nás najdete na této internetové adrese a tam taky najdete všechny naše rozhovory. Paní Starska, mám pocit, že dnešní rozhovor je takový trošku výročný, že jste 150. hostem naší televize. No super, Toto letí. to, to jsme to teda měli tady něčím si ťuknout. Fakt, demonstrativně. Dobře, já vám děkuji, že jste přišla, jste častým hostem a věřím, že budete naším hostem i nadále. Naším hostem byla starostka Hazlova Lenka Dvořáková, připomenu partnery, těmi jsou Petainer, Abidos, Iron Shield, Bezpečnost pro všechny, Železářství Vojík a také Vltava Labe Média. Vždy aktuální zprávy z deníky. Mějte se moc a moc fajn a těším se s vámi zase na další setkání. na shledanou. Tak děkuji za pozvání, naschledanou.